Vážení přátelé, kolegové, příznivci starých strojů a pozvolna se vytrácejících řemesel, dovoluji si vás pozvat do Centra stavitelského dědictví v Plastích, kde jsme s kolegy z Národního technického muzea a několika nadšenci připravili výrobní program pro expozici kovovýroby v bývalém Jihlavě. Pro tuto příležitost jsme uvedli do provozu téměř desítku exponátů. Některé z nich oslavili před několika lety své sté narozeniny. Jako cílový výrobek jsme zvolili zednickou lžíci, atribut stavitelského umění. Co myslíte? Podaří se nám to? Pokud máte zájem zažít krok po kroku maloseriovou výrobu, tak jak ji praktikovali naši předkové, nabídnu si odnést praktický vzor. Přijďte se na nás těch. 23. června 2018 se na vás budeme těšit.